Seřízení PSK. K tomuto typu seřízení budete potřebovat 8mm imbusový klíč. Nejprve sundejte krytky posuvních vozíků, bočnice svisle nahoru a krycí plech vycvakněte. Seřízení provádějte pouze na pojezdových vozíkách a vždy při otevřené poloze. Vložte 8mm imbusový klíč do seřizovacího segmentu na pojezdovém vozíku. Otáčejte po směru nebo proti směru hodinových ručiček. Tím zvedáte nebo spouštíte křídlo. Řiďte se instrukcemi vyraženými na posuvném vozíku, jinak hrozí vytočení šroubu z vozíku. Nakonec vyzkoušejte funkčnost křídla. Nasaďte zpět krycí plech a boční krytky. Seřízení PSK je hotovo. Gratulujeme!